Hezké pozdní páteční odpoledne. Zdravíme vás vysílání z 9. patra. My jsme měli možnost zhruba před 2 měsíci vás seznámit s činností Ústavu tělesné výchovy a sportu na ČVUT, kdy jsme se zaměřili především na to, jakým způsobem cvičit v této obtížné době doma. Dnes bychom vás rádi seznámili trochu s jinou oblastí, a to je oblast vrcholového sportu. Mnoho sportovců, kteří na ČVUT studují a plní si svoje studijní povinnosti, zároveň patří ke špičkovým sportovcům ve svých sportech. Reprezentují naši republiku na mistrovství světa, na olympijských hrách, akademických mistrovství. A my jsme se rozhodli v minulých letech, že vyhlásíme vždy nejlepšího z těchto sportovců. Také v letošním za rok 2020 byla vyhlášena anketa Sportovec ČVUT. Tato anketa je vždy pod záštitou pana rektora. V minulých letech se toto vyhlašování konalo většinou v Betlémské kapli, ale bohužel v letošním roce, vzhledem k tomu, jaké jsou podmínky s koronavirem, jsme rádi, že můžeme toto vyhlášení udělat zde v tomto vysílání. My vás nyní seznámíme s 5 nejúspěšnějšími sportovci ČVUT v roce 2020. Já předám slovo kolegu Valientovi, který je garantem této ankety. Dobrý den. Na 5. místě naší ankety se umístil Damián Vích. Je studentem fakulty strojní 2. ročníku bakalářského studia. Závodí v atletice. V loňském roce vybojoval 2 tituly mistra České republiky, a to jednak vále na 3 km, v běhu na 3 km a potom na venkovní atletice ve stýplu, což je tedy 3 km překážek. Kromě toho samozřejmě reprezentoval naši univerzitu na akademickém mistrovství České republiky, kde samozřejmě taky vyhrál stýpl 3 km překážek. Takže dovolte, abych vám pogratuloval a takhle trošku na dálku v tomto roce vám předal tu cenu. Děkuji. Děkujeme za reprezentaci a hodně úspěchů v příštích letech. Já děkuji moc. Na 4. místě naší ankety se umístil Vít Hlaváč. Ten je studentem fakulty biomedicínského inženýrství, a to 3. ročníku bakalářského studia. Závodí rovněž v atletice, ale v chůzi. V loňském roce vybojoval titul mistra České republiky v chůzi na 50 km a navíc ještě pokořil český rekord a tímto výkonem se dostal na rankingové umístění na olympijské hry do Tokia. Bohužel v současné době je na soustředění na Kanárských ostrovech, takže si nemůže převzít cenu. Takže mu přejeme všechno nejlepší při trénování na Kanárských ostrovech a jeho cena je zde. Tak, 3. místo v naší anketě vybojovala Aneška Paloudová, která je studentkou fakulty stavební, 3. ročníku bakalářského studia. Závodí ve 2 sportovních odvětvích, a to ve sjezdu na divoké vodě a v rychlostní kánoistice. V loňském roce neměli moc závodů, konal se pouze jeden závod světového poháru, kam se sjela veškerá špička světová. A zde Aneška vybojovala 10. místo v single kajaku na 200 metrů, což je olympijská disciplína. Pak byla na 8. místě v double kajaku a na 10. místě v single kajaku na 5000 metrů. Kromě toho se zúčastnila také mistrovství České republiky, kde vyhrála všechny disciplíny, ve kterých startovala, to znamená single kajaku na 200 metrů, 500 metrů a 1000 metrů a zároveň také ve 4 kajaku na 500 metrů. Tak ta správná cena je tato. Dovolte, abych vám pogratuloval takhle na dálku. Děkujeme za krásnou reprezentaci. Ještě bych si dovolil malou kytičku. Děkuji moc. Děkujeme. Na 2. místě naší ankety se umístil inženýr Vít Přindyš, v současné době student Masarykova ústavu vyšších studií, a to 1. ročníku magisterského studia. Závodní ve vodním slalomu. A vodní slalomáři měli to štěstí, že se konalo mistrovství Evropy, dokonce v Praze v Troji. Vítek tady obsadil 2. místo v závodě družstev a v individuálním závodě obsadil 6. místo. Kromě toho také vyjel na závod světového poháru do Francie, kde obsadil 5. místo, a na Australian Open vybojoval 3. místo.
Tak, zde vaše krásná cena. Je trochu těžší, ale takhle na dálku si ji můžeme jenom předat. Děkuji. Gratulujeme a všechno nejlepší do příštích sportovních úspěchů, ať se vám daří. Děkuji moc. Děkuji. A děkuji za všechno podporu ČVUT, co nám dává. Děkuji. Nejlepší sportovkyní České vysoké učení technického pro rok 2020 se stala Antonie Galušková. Je studentkou fakulty dopravní, a to prvního ročníku bakalářského studia. Jak již bylo řečeno, závodí ve vodním slalomu a měla taky to štěstí, že se konalo v Praze mistrovství Evropy. Na něj vybojovala v závodě družstev zlatou medaili a v individuálním závodě vybojovala 9. místo. Kromě toho se zúčastnila také mistrovství Evropy v Krakově do 23 let, kde vybojovala 2 bronzové medaile, a to jak v závodě družstev, tak taky v závodě jednotlivců. Gratulujeme. Je to teď takhle na velkou dálku, ale děkujeme moc za krásné výsledky a všechno nejlepší do dalších sportovních úspěchů. A zde ještě malá kytička, jestli můžeme. Děkujeme. Naschledanou. Tak, dobrý večer, přátelé. My vás moc zdravíme z akademické půdy ČVUT. Jsme moc rádi, že jsme sem byli pozvaní na tenhle ten úžasný projekt, možnosti vlastně vůbec zahrát, protože jsme naposled hráli s touhle kapelou, která se jmenuje MUF, v červnu minulýho roku, což je teda neuvěřitelný, takže to pro nás bude zážitek. A mockrát teda děkujeme rektorovi Vojtěchu Petráčkovi za tenhle ten projekt, za pozvání. Televizi 9. patro, taky za pozvání, a zdravíme studenty a pedagogy ČVUT, nebo všech vysokých škol klidně. A my vám zahrajeme, jak jsem říkal, jmenujeme se MUF a na bubny bude hrát Roman Vícha. Basová kytara Jakub Vejnar. Klávesové nástroje Jakub Zitko. Jiří Šimek kytara. Já se jmenuji Marcel Bárta, hraju na saxofon a my vám zahrajeme nějakou jako část, téměř celou poslední naší desku, která se jmenuje Fatalust. A první skladba se jmenuje Dajdra. Druhá bude Rotující muž a já možná ještě uvedu ty skladby během. Takže příjemnou zábavu. We'll be right back.
Tak druhá skladba se jmenuje Rotující muž a je věnovaná legendárnímu pianistovi Theloniu Monkovi, který rád rotoval na svých koncertech. Když zrovna hrál na piano, tak se točil do kola, takže odtud Rotující muž. Thank you.
Třetí věc, kterou zahrajem, se jmenuje Raz, dva, tre, quattro. Nebo Uno, duo, tre, quattro. Která je z našeho italského období, které už dávno pominulo. Ale my ještě hrajeme, takže raz, dva, tre, quattro. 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 We'll be right back.
Tak děkujeme, pokud nás sledujete. A další skladba, kterou zahrajeme, se jmenuje Fatalista. Thank you.
Tak a další skladba se jmenuje Barely.
Tak další skladba se jmenuje Work Song 2147. Thank you.
Tak a my zahrajeme takovou pomalejší písničku Ploužáček a ten se jmenuje Dobří lidé.
Tak a my se s vámi rozloučíme poslední písní, která se jmenuje Čaroděj. A ještě jednou moc díky za pozvání a díky, že jste se dívali nebo se budete dívat. Muf! Dobrou noc.